Novým členem kádru Mladé Boleslavy je Patricio Stronaty. Patricio, ty jsi s týmem v Rakousku, máš za sebou první utkání, tak jaké bylo a jak tě přijali noví spoluhráči? Tak přišel jsem vlastně do Boleslavy, děkuji za přivítanou. Samozřejmě ty první dny jsou takové, když přijdete do kabiny, tak jako koukáte to, ale pak jako druhý, třetí den, čtvrtý už prostě s Lukama už jsem pár věcí promluvil a myslím, že mě přijali dobře. Myslím si, že to bude každým dnem lepší. Pár kluků znám v kabině z reprezentace, pak samozřejmě i když jsem hrál v Baníku Ostrava, tak jsme hráli proti ním. No a něco k tomu zápasu, tak první zápas snažil jsem se jako odkoukat, nebo v tom zápase hrát to, co tady vlastně trenér chce hrát a věřím, že každým zápasem to bude lepší a budu se víc do toho mančaftu jakoby zapojovat a budu víc chápat i ty spoluhráči, co tady chcou hrát a takhle. Ty jsi hrál ligu v Baníku a ve Vídni. Jak jsi byl spokojený se svým předchozím angažmá? Tak v Ostravě jsem vlastně začal hrát mužský fotbal ligu. Tam prostě samozřejmě dalo mi to hodně, protože Ostrava mě kdyby otevřela kdyby do ligy ten fotbal. Dalo mi to nějakou zkušenost do Česka, jako český fotbal, všechno. Pak odehrál jsem asi dobrý půl rok, protože se kdyby o mě zajímala Ostrava Vídeň, pak přišla s konkrétní nabídkou. Dá se říct, nešlo odmítnout, bylo to vlastně zahraniční angažmá, myslel jsem, že třeba přišel jsem tam, řekl super, je to samozřejmě něco jiného než v Česku, dalo mi to hodně, protože tam jsem si vlastně zahrál Evropskou ligu a splnil jsem si vlastně, dá se říct, takový fotbalový sen, že jsem si zahrál třeba proti AS Dream. Velkou roli ve tvém příchodu do Mladé Boleslavy hrál určitě trenér Martin Svědík. Tak trenér Svědík mě zná z Ostravy. Zavolal mi, prvním jako mi řekl o, samozřejmě o zájmu Boleslavy jako Venca Svirkoš, ale pak mi jako mi volal Martin Svědík, trenér, a ten mi řekl, jestli by měl jako zájem přijít do Boleslavy, jim pomoct, jako dostat se co nejvýš tabulce, rád vlastně chceme jít do poháru samozřejmě. Jako já jsem řekl, že určitě bych měl zájem jako velký, protože v Rakousku jsem potom, já jsem nenastupoval moc pod trenérem a věřím, že třeba tady budu dostanu více šancí, ale samozřejmě musím to ukázat na hřišti. Už jste trenérem mluvili, jaká bude tvoje role v týmu? Co už mi jako naznačil, samozřejmě si myslím, že mi ještě k tomu něco řekne, ale jako řekl, že bych chtěl, aby prostě v té obraně vyhrával souběh, dal do toho ten důraz.